Tatínko, tatínko, víš, co mám nejvíc rád, když máma směje se, ty si jdeš se mnou volat. Když doma? Má. Čisto? To je na stole peřinky, když máma ostole, vonavé peřinky. Potom mě? S mámou, když jít na noc dát. Tak to mám, tatínko, tak to mám rád. Skloňček ke mně nad postýlkou, povídej mi ještě chvilku o princezně, o Honzovi, já ti taky něco povím. Za pohádku zlatá tečka, ty jsi moje maminečka. Kdo? Má ze zlata, nebude mít nikdy vrásky. Pamatujte, děvčata, čemu jsou holky na světě, aby z nich byly maminky. Aby se pěkně usmály ten, kdo je ještě malinký. Jel kdo pohodit, proto jsou tady maminky. Svět byl v pořádku. Mámo, maminko, my tě máme rádi. Pěknou jarní písničku ti zaspíváme. Svátko ti dám. To mě maminko zdala na mě. A za mě psaníčko posl mi dej. Já mám hodnou mámo. Pomáhá mi podle plánu, podle mýho tatínka. Je to super maminka. Moje máma. Všechno. Za svou. Ty jsi podle svede. Vždyť má svede. Jsi svatá. Je tak? Bohatá. S tátou nikdy.
není nuda, všechno praví okamžení. Hraje. S námi peče šok, pije kávu, ať přešlo. Máma, mámo, chod, máma. Pomáhá mi podle plánu, podle mýho tatínka, je to super maminka. Moje máma vše. Povete, souří si podle švede. Vždyť má zlata. Se zlata, protože je tak bohatá. Stala to nikdy. Není duda, všechno spraví v okamžení. Je s námi pečešo, pije kávu, jak přešo. Babičku má na pohádky, já vyjezdím na zahrádky, honím po hřišti, chytnu za pěští. Všichni bydlí. Klape nám to na jedničku. Každou denní hodinu máma, to je máma. Ta je. Jako v růže květ. Poledne, když přijdu domů, řeknu mámo, já bych jet. Naše máma, to je máma, umí svést knedlíky. To já potom. Milá máma, umí svést knedlíky. To já potom honem řeknu, mámo, hlad mám veliký. Naše máma, milá máma, jen si kluku vem a já volám na knedlíky, šup knedlíky, pojďte sem. Mámo, milá máma, jako v růže květ. Mámo, mámo, láškou bych tě snět. U tebe mám nejlepší, u tebe bývají svinky nejsladší. Ty jsi mě chovala v leonské pezince, ty jsi ke mně stala každičké filince. Jsem ještě malinká, pracovat nemohu, až vyrostu, tak já ti pomohu.